Profesorka Zdenka Rusínová, jedna ze zakládajících členek stávkového výboru na Filozofické fakultě, jinak profesorka českého jazyka. Potom děkujeme Romanu Švandovi, že se zúčastnil takhle narychlo naší debaty. Roman je zakladatelský člen stávkového výboru a samozřejmě disident a redaktor samizdatového časopisu Host a teď je kavárník a kulisák. KK. V návaznosti na Adélu jenom musím říct, že Hanka Holcnerová, která byla původně ohlášena, se dnes ze zdravotních důvodů omluvila a totéž platí pro Jaromíra Volka. Proto jsme tady v trošku pozměněné sestavě, než jak bylo uvedeno na pozvánce. Dalším hostem je Břetislav Rychlík, jeden z iniciátorů divadelní stávky, moderátor náměstí v Brně. Mnohokrát jsme ho slyšeli v tom předchozím dokumentu. Jinak, Břeťa, kdybychom měli, ano. Jinak divadelní a filmový režisér, docent Janáčkovy Akademie muzických umění. A jinak technický dozor tohoto večera, kdyby náhodou byl problém. Potom pozvání přijal Michal Přibáň, zakládající člen stávkového výboru pedagogické fakulty a nyní literární historik. A pak tu vítám Vojtěcha Šimíčka, člena stávkového výboru na právnické fakultě a ústavního soudce. Ještě jednou gratuluju k filmu, výborný. Děkuju, Adélo. Dobře, tak začneme tu brněnskou debatu. Samozřejmě budou okamžitě otázky z publika, ale takové to zahřívací kolo počáteční by bylo výborné, kdybyste viděli jsme, jak jste to prožívali, jak to vypadalo, ale určitě každý z toho má spoustu velkých, největších dojmů, ale ten největší z největších, jestli můžete každý vypíchnout jenom jeden. Jako je to těžký, jasný, tak kdo bude končit, tak to má nejjednodušší. Tak pokud mám začít, tak děkuji za pozvání a pokud mohu vybrat jediný nejsilnější dojem, tak ten jednoznačný. Já jsem vnímal, že během té stávky, i když se to dneska relativizuje a říká se, že to bylo předurčeno, rozhodovalo se jinde a tak dál, ale to není důležité, protože já jsem tady dneska přišel slavit a slavit zejména to, že v té době, kdy jsme věřili, že jde o všechno, tak mezi spolužáky a kamarády se vytvořilo neskutečné, pevné přátelství, kamarádství, které trvá až do dneška, čili v té době, kdy jsme si mysleli, že riskujeme všechno a jde o všechno, tak se vytvořily takové vazby a já beru obrovský dar a požehnání, že ty vazby trvají do dneška a jsem moc rád, že dva další ze stávkového výboru, kolegové, kamarádi, jsou tady taky přítomní. Střídáme se, Břeťo, je to na tobě. Tak teď je taková omšelá již moje historka. Je pravda za prvé, že bratrství absolutní vzniklo v té době mezi námi, ale já jsem teď se proslavil historkou, kterou jsem myslel, že tady uvidím, že je natočena z generální stávky a pak mě Jiří řekl, že televize podstatnou část za toho přenosu, to byl přímý přenos, jo, z generální stávky v Brně vymazala. Tady šlo 350 tisíc lidí po náměstí Svobody, z těch okolních ulic, dělníci z těch fabrik. Bylo velké napětí, my jsme neměli žádnou letnou, nebyli jsme na balkóně, občas někdo omdlel, volali se sanitky a tak. A do toho přišel brněnský Rom, omlouvám se těm, kteří už to slyšeli, tuhle historku z rozhlasu včera nebo předevčírem. A řekl, že by se jménem Romů chtěl připojit k občanskému fóru. A já už jsem byl takový nervózní, páč, každou chvíli se tady někdo objevil
a chtěl se připojit k občanskému fóru, třeba Boleslav Bárta, a řekl, že musíme otrhnout Moravu. Petr Cibulka vylezl a řekl, jak četali, nevisí žádní bolševici. Pak vylez nějaký člověk, že se pomodlíme Otčenáš, a řekl, plamen pekelný, svatého Václava, si žihny, tím brněnským tohle. Bylo takové občas nečekané, a nejenom Rom, že jo, tak já jsem mu říkal, tak přátelé, mezi námi, občané, je brněnský Rom, který se připojí k požadavkům studentů, divadelníků, občanského fóra. On si vzal mikrofon a řekl, já jsem se včera s Zalužánkama rozešel s Marcelou a já bych si přál, aby se ke mně vrátila. A to byly dny splněných snů a přání a to brněnské náměstí Svobody začalo skákat a volat, Marcelo, vrať se, Marcelo, vrať se. A já to uvádím, protože já jsem odpůrce patosu a tohle mě ale strašně zasáhlo. A byl tady náš kamarád Paul Wilson, který jsem přijel v 60. letech jako mladý levičák a odjížděl v roce 77 doprovozen STB na hranici jako kytarista Plastic People. A byl tady v tom listopadu jako zpravodaj CBS a napsal, v Praze volají, podívej se, Gusto, jak je tady husto, a v Brně, Marcelo, vrať se. Krásný. Můj největší zážitek z převratu se neodehrál v Brně, ale v Praze. V sobotu 18., kdy jsem byl se svou příští manželkou na srazu Jonáš klubu, ten sraz začínal ve 2 hodiny a ve 3 hodiny jsme byli svědky toho, jak přišla skupina herců a oznámila nám, kteří jsme nevěděli nic, že bude stávka. A ta euforie v tom sále byla obrovská, lidi v těch řadách od 20. dál stoupali na židle a já jsem měl v duši absolutní zmatek, ne, že bych jaksi váhal, to ne, ale nevěděl jsem, jak se to bude dělat. A napadlo mi, první, co mě napadlo, že až přijdu domů v noci na neděli, takže prostě v neděli ráno se ozve zvonek, zazvoní Jirka Voráč a řekne mi, ty vyhlásíš na pedagogické fakultě stávku. Pedagogická fakulta měla v té době 2 budovy poměrně vzdálené od sebe a já jsem věděl, že nerozpažím tak široce, abych dokázal přehradit vstup do obou těch budov. Nevěděl jsem vůbec, jak se stávka vyhlašuje. A ten největší zážitek byl, v neděli jsme se domluvili asi se 7 spolužáky a když jsem přišel ve stanovenou chvíli na pedagogickou fakultu v pondělí ráno, tak už stávka běžela, protože my jsme se navzájem neznali příliš otevřeně, ale holcem nebyli jediný na pedagogické fakultě a už to spolužáci, kteří nezačínali v 7.40, ale v 6.50, tak už to rozjeli bez nás. Takže to byl takový, v podstatě mě spadl kámen ze srdce. Já musím říct, že největším zážitkem pro mě bylo to, že jsem se vůbec odchodu socialismu a komunistů dožila, protože jsem v to nedoufala tehdy už. A teď se teprve divím, že je to už 30 let. A odstala jsem se vlastně náhodou na Národní třídě hned 18. dopoledne, kdy jsme měli zájezd z fakulty do divadla v Praze. A ta Národní třída byla divná, byla prázdná, bylo tam pár turistů a byly tam takové divné hnědočervené louže. Byla tam prostě krev, bláto a byly tam útržky látek, a tedy oděvu, že, a nějaké svíčky. Takže jsme se na to se synem tehdy dívali a říkali jsme si, to nebude asi jen tak, to bude něco většího. No a ještě než jsme odjeli vlastně do Brna zpátky, tak jsme tedy měli navštívit představení a tam se stalo to, že divadlo vstoupilo do stávky, vysvětlili nám, co se vlastně na Národní třídě stalo, byl tam účastník zbytý teda na té Národní třídě, tak nám to vysvětlil velice názorně, co se tam dělo.
No a ještě než jsme odjeli, tak jsme se dověděli, že se celá ta akce neobešla bez ztráty na životě studenta. A to jsme si řekli, že to snad ta tupost strany nemá hranic a toho vedení, že jsou schopni udělat prostě svým dětem a své generaci to, co dělali nacisté, a že to prostě takhle překračuje všechny hranice. A v autobusu na zpáteční cestě řidič pustil Hlas Ameriky, takže jsme se dověděli něco víc a s kolegyní doktorkou Jelinkovou jsme si tehdy řekli, že musíme o tom, co se děje a co jsme se v Praze dověděli, spravit hned v pondělí své studijní skupiny. A v pondělí se stalo to, že bylo svoláno shromáždění na dvůr fakulty a tam jsem byla při tom takovém napětí, co se bude dít a tak dál. Z toho napětí nás vysvobodil tady soused Roman Švanda, můj soused teďka, když říkal, vysvětlil, co se tedy bude dít a že bude stávka. Dokonce, myslím, mluvil už o okupační stávce, to teď nevím přesně, ale hlavně řekl tu osvobozující větu, jak nás naučili v dějinách mezinárodního dělnického hnutí. To, z celého toho shromáždění spadlo napětí a od té doby to mělo, myslím si, ten správný spád. No, já vlastně nevím, co byl pro mě nejsilnější zážitek, protože mě spousta věcí splývá z té doby, ale po promítnutí toho filmu asi největší zážitek bylo zapínání toho megafonu. Děkuju. Že jsou ty vzpomínky dochované, že? Pamatoval jsi to? Ne. Cool. Selektivní paměť. Hezky. Tak po tom prvním kole osobní otázky zůstane možná v té osobní rovině, ale posuneme se nebo zacílíme na téma Brna, protože ta dnešní debata je Brnem rámována. A já bych se vás chtěl všech zeptat, zdali brněnský listopad byl z vaší zkušenosti něčím zvláštní, měl nějaká, řekněme, jako specifika oproti tomu, jak známe průběh těch dějin na té celostátní úrovni, případně někde jinde. Zkrátka dobře, lze-li o brněnském listopadu říci něco, řekněme, jedinečného. Kdo chcete začít? Jedinečného nebo zvláštního, výjimečného, prostě jiného, taky brněnský jiného. Úplně první specifikum byl ten počátek, kdy se nás, kolik nás bylo, 4-5, setkalo v 7 ráno na dvoře fakulty, kde tady Jaroslav Bata nastříkal sprejem na chodník obrovským písmem stávka. Dneska jsme o tom zrovna mluvili a uvědomili jsme si, že vlastně kdyby tenkrát přiskočilo pár příslušníků STB a hodili nás do Černé Volhy, nebo bílé, to je jedno, ale odvezli nás, tak by se možná nic nedělo. A v zápětí vlastně Jiří Voráč přivedl pana profesora Šlosara a paní profesorku Rusínovou, kteří nám okamžitě byli k dispozici se svými pracovnami. A to si myslím, že jako nikde jinde nemělo období. Jako tady třeba na právnické fakultě, ta se myslím přidala úplně poslední, protože to byla bašta estebáku a komunistu.
stejně jako fakulty VUT. Myslím si, že jako opravdu ta filozofická fakulta v tom sehrála naprosto neuvěřitelnou roli ve spolupráci třeba s JAMU. Na JAMU byli hodně aktivní, ale na spoustě fakult studentům vyhrožovali, že nedostudujou a tedy. Jako u nás taky probíhaly výhrušky samozřejmě. Když si vzpomenu na projev soudruha Grebeníčka, Faule filozofické fakulty, tak, který tam hřímal ke studentům, že celý ten stávkový výbor platí ta svobodná Evropa, imperialistická centra. Tenkrát ještě neznal jméno Soros, tak to svedl tenkrát na tyhle věci. No. Tak já jsem byl tak nepřímo vyzván, tak já zareaguji a tady možná trošku něco vysvětlím. Pan kolega z části určitě má pravdu, že práva za minulého režimu byla extrémně prokádrovaná. Samozřejmě z hlediska jednotlivých vysokých škol, tak ten režim samozřejmě věděl, že v podstatě z hlediska především technických věd, tak jestli je to marxistické nebo ne, tak je to vlastně neutrální, protože prostě ty přírodní zákony změnit nelze. Byť i jo, některé ty úvahy byly, že lze změnit, ale to nechci rozebírat. V případě právníků je pravda, že nezačali jsme úplně poslední, byla za náma ještě Vojenská akademie Antonína Zápotockého. To jsme taky viděli, jo, tu scénu, jak vlastně se nepočítá. Studenti mluvili a tam bylo komické, jak třeba ti tehdejší vojáci nebo jejich důstojníci, kteří jako s námi studenty diskutovali, tak argumentovali, že nemohou nosit trikoloru ani, protože to porušuje ty ústrojové řády, či takový ten totální formalismus. Ale k těm právníkům jednu důležitou poznámku je, že já si myslím, že práva začala jako poslední i proto, protože to právnické myšlení je jiné než třeba myšlení umělců nebo než filozofů. Takže samozřejmě, když jsme, nepozor, ale v dobrém i špatném, jo? Čili já to hned vysvětlím, čili na jiných fakultách ta stávka začínala tak, že přišla nějaká menší skupinka, řekla stávkuje se. Právníci začali tak, že jsme s kamarády v podstatě v pondělí, nebo z neděle na pondělí a z pondělí na úterý a v úterý dopoledne, chtěli jsme mít mandát. Jo? Takže chtěli jsme mít mandát, abychom věděli, že vlastně můžeme za ostatní studenty mluvit a jednat. Tak jsme obcházeli, měli jsme petiční archy, máme s tím spojenou samozřejmě spoustu zážitků, protože byly případy, kdy třeba někteří naši kamarádi podepsali, pak přišli za hodinu, že to rozmysleli a podpisy se škrtali. A teď jsme věděli, jsou 4 ročníky, v každém ročníku zhruba mezi 150 až 190 studentů, tak jsme věděli, že když budeme mít třeba zhruba 350 studentů, tak máme vyhráno. A už můžeme jít do stávky, protože už máme za koho jednat. Jo, takže proto vlastně my jsme se do té stávky připojili vlastně v úterý, v poledne, kdy jsme sehnali ty zbylé podpisy a pak jsme si navolili ten stávkový výbor. Ale abychom byli spravedliví, tak práva možná poslední začaly, ale poslední taky skončili, protože pak nás ta stávka tak začala bavit, že ostatním fakultám, jak začali honem rychle, tak došel dech a právníci potom ještě v lednu stávkovali na fakultě, takže i to je pravda. A k tomu právnickému myšlení ještě jednu věc, tam jsem si taky uvědomil, že to vzdělání velmi formuje až deformuje různými způsoby. A já si myslím, že ta cena právníku byla taková, že když přišli kolegové z JAMU, z Pajdáku, z Fildy a tak dál, a tu byli ti nositelé těch myšlenek, jo, ti nositelé revoluce, kteří přišli s tím, něco se musí udělat, jo, nějak se toho nemusí zařídit, ale pak přišli za právníky a zeptali se, jak. Jo, čili už tam chybělo, jak to dotvořit, já nevím, jak zrušit článek 4, co to jsou lidové milice. Jo, čili tam se vlastně zjišťovalo, jak rozpustit lidové milice a pak jsme zděšně zjistili, že vlastně lidové milice vlastně právně neexistují. Takže právně ani zrušit je nešlo, protože o nich byla jediná zmínka v nějaké prováděcí vyhlášce, která se týkala různých vyznamenání milicionářů, ale právně lidové milice nikdy nevznikly, takže dokonce tehdy skupina formalistických právníků navrhovala, že milice se musí zrušit tak, že se přijme zákon, kterými se zřídí i zruší zároveň ve dvou paragrafech. Raz, dva. Já se vždycky bojím, abych zapnul.
Ne, to páčku. Nahoru. Co je specifikum Brna a brněnského listopadu? No přece to, že brněnská divadla přinesla vůbec první zprávu o tom, co se stalo na Národní třídě a začala stávku československých divadel. A to je taky už teď tyhle dny omšelá historka. Tam sedí Roman Ráček, který přišel do junior klubu na Chmelnici 17. listopadu během večerního představení společného provázku a hadivadla pro redaktory různých novin, kteří tu roli hadivadla občas popírají. To bylo společné tehdy a byl od krve, měl od bláta, měl baťoh, ve kterém měl polštář a na krku nějaký ručník nebo úbrus ukradený z hospody, co nevím. Ale byl otřesen a my jsme se domluvili, že využijem tu formu toho scénického časopisu a uděláme s ním interview. Takže Petro Sozlí za provázek a já za hadivadlo jsme ho zpovídali, seděl na židli, že Romane, a vystoupili nám spadl na zem. Asi jak z něho vyprchal ten adrenalin nebo něco, ale byl otřesený. Teď jsem se po letech dozvěděl, že měl i rozbitý nebo nějak rozbitý loket. Že jo? To pro Miloše Zemana, který tvrdí, že se na Národní třídě nic nestalo. Bylo tam 600 zraněných, nemocnice to nestačili pobírat a tak. Čili to bylo specifikum brněnské, protože to byla první zpráva o tom, co se stalo na Národní třídě, ale taky předznamenání té stávky československých divadel, kterou teda druhý den odpoledne provázek s hadivadlem zahájili. A specifikum československé je to, což já s oblibou uvádím, že poté, co jsme se, dneska o tom mluvil Goldman v rozhlase, poté, co jsme se v realistickém divadle, kde se sešla divadla a říkalo se, půjdem za Švorcovou a jestli Švorcová, a nebo nemá se naši diváci, nebo naše děti si nezaslouží, abychom představení, abychom herci mají hrát a tak. Goldflam tam řekl výbornou větu, musíme stávkovat jenom každý sám za sebe s tím, že za to poneseme odpovědnost. Je mezi námi Vlasta Chramostová a víme, jak to v Čechách je. Domluvou to začíná, osaměním končí, takže my každý sám za sebe začínáme stávkovat. A podepsali jsme takový papír v pořadí Osozlí, Goldflam, Rychlík, Černoušek, to je dnes milé děti Cyril Drozda, slavný herec, tehdy se jmenoval ještě Černoušek, Tomáš Turek, myslím Luboš Schmidtmajer. Po jakési době, už bylo skoro po všem, mě ukazoval Luboš Schmidtmajer, šéf junior klubu na Chmelnici, výstavu Kde domov můj, kde někdo si dal tu práci přečíslovat ty papíry, takže hadivadlo s provázkem jsou číslo 67 a první je celá ta parta od Jiřiny Švorcové, těch bolševiků a tyhle lidi, kteří říkali, že se stávkovat nesmí, ty jsou číslo 1. Říkalo se tomu za našich časů převlékání kabátů, anebo je o tom takový slovenský vtip, 20 let po vojně, bod číslo, poslední bod, sjezd protifašistických bojovníků, volba nových partizánů. Tak to je zhruba ve stručnosti české specifikum a to brněnské, ale já myslím, že ale současně to znamenalo mnohé i pro to, co se tady dělo v Brně, že Brno mělo prostě už své informace v podstatě už 17. mnozí naši rodinní příslušníci 18. Takový podpisový převrat, že? Já asi nedokážu posoudit specifičnost brněnského převratu, protože nemám srovnání, byl jsem víceméně jenom tady, ale když hovořil pan Šimíček o tom, jak studenti na právech chtěli mít mandát od svých spolužáků, tak jsem si vzpomněl na věc, kterou jsem si vlastně neuvědomoval tehdy jako zvláštní, ale když jsem se později nedávno probíral těmi materiály archivními z naší fakulty,
tak během toho prvního týdne jsme stávkový výbor volili snad 4x, protože vždycky poprvé ho volili ti, kteří byli přítomni, někoho zvolili, pak se dostavili další, kteří byli nespokojeni s výsledkem, my jsme tady nebyli, musíme volit my, takže se ten stávkový výbor neustále převoloval. A bylo to prostě proto, že my jsme chtěli být hrozně jiní než oni, chtěli jsme být velmi demokratičtí a dopřát každému tu možnost jako ten stávkový výbor ovlivnit. Po týdnu Pavel Srna, takový nevolený předseda toho stávkového výboru, rozhodl, že ve stávkovém výboru budou ti, kteří k tomu mají odvahu a chuť. A hotovo. A myslím, že to takhle bylo správně. A proto Filozofická fakulta byla první, protože jsme se zvolili sami. Přišli jsme v 7 ráno na fakultu a tím to bylo vyřízeno. Já bych se zastala za prvé teda právníků, protože ať měli mandát nebo neměli, tak když jsme přesvědčovali letákama a výjezdama a já nevím, vlastním přesvědčováním v chodbě, na chodbě fakulty, že tedy musí být generální stávka, tak právníci přišli, studenti, a říkali, že nám budou pomáhat přesvědčovat, radit těm, kteří se báli svých zaměstnavatelů a radit těm zaměstnancům, kteří se tedy obávali, že budou vyhozeni z práce, jak se mají bránit, jak to mají vysvětlovat a jak mají odůvodňovat tu nutnost stávky. To je jedna věc, co jsem chtěla říct. A druhá věc, co si myslím, že ta specifičnost Brna byla v tom, že Praha měla ty informace prostě z první ruky. My jsme je měli z další první ruky a to byl Jakub Špalek, který k nám jezdil každý den, myslím, a informoval nás o tom, co se děje. Už potom chudák vůbec nemluvil, nemohl. A myslím, že bylo těch obětavých jezdců takových mezi Brnem a Prahou víc a ti nás vždycky informovali, protože prostě telefonem se to nedalo. Mobily nebyly. No a pak bylo, myslím, dost specifické i to, jak se zachovalo brněnské obyvatelstvo, já musím mluvit jenom o Filozofické fakultě, tedy k nám, že přinesli desítky sekretářek a úřednic svoje psací stroje a u nás se prostě psali na přednapsacích strojích, že ta provolání a letáky, pak se to teprve malovalo na balici papíry a vyvěšovalo. A myslím si, že ta obrovská podpora byla tady velice taková přátelská, řekla bych téměř rodina, protože studenti dostali i zabíjačku dokonce. A krásné byly taky mikulášské perničky, které se začaly objevovat před Mikulášem a na nich byla hesla Občanského fóra místo Mikuláše a čerta. My teď dáme slovo vám, dotazujícím. Na bocích jsou slečny, pouze na jednom, na vašem pravém boku je slečna s mikrofonem. Kdo se chcete zeptat, tak ideálně se přihlaste. Kdo chcete nahoře se zeptat, tak zakřičte, nebo se přihlaste a pak... Ano. Ale jenom kdo umí dobře chytat. Ne, slečna mikrofon hodí. Zatím formulujte. No, když se mluví o těch brněnských specifikách, tak si myslím, že je dobrý vzpomenout na to, co už zmínil teda Jaroslav Šabata v tom dokumentu. Ten tam naznačuje, že akcenty v Praze a akcenty v Brně byly různé a tendence spolupracovat se stávajícími, tedy stárnoucími, a ještě víc stárnoucími předchozími orgány byla ta chuť větší. To si myslím, že je jedno důležitý specifikum. A druhý, že kromě Jaroslava Šabaty vlastně tady vystupuje jiná dominantní osoba, to je Cibulka Petr. A napětí mezi těmito dvěma, dejme tomu ostrovy nebo
myšlenkovými nebo názorovými trendy si myslím, že byla taky docela specifická, ačkoliv nevím, jestli něco takového bylo třeba v Ostravě, v Olomouci, v Plzni nebo tak, ale v Brně si myslím, že toto je dobré připomenout. Já bych jenom na to zareagoval faktickou historickou poznámkou, že v žádném jiném, alespoň velkém městě, žádný primátor nesetrval ve své funkci, tak jako se to stalo primátorovi Pernicovi, který byl ve funkci až do března 1990. Já bych k tomu chtěl říct jenom to, že v té době jsme s kolegou Igorem Ficem doporučovali Jaroslavu Šabatovi, aby primátora Pernicu nepodporoval. Ale to bylo opravdu jenom jako s ohledem na veřejné mínění. Co se týče Petra Cibulky, byl jsem jeden z mála, který nepodepsal petici za jeho propuštění. Myslím, znám jenom dalšího člověka, který to nepodepsal, to byl Jiří Miller. A přesně jsem věděl proč. Protože ve chvíli, kdy byl Petr Cibulka propuštěn, na občanském fóru nastal totální chaos. Totální chaos, protože Petr Cibulka se obklopil lidmi, nechci říct nižšího intelektu, ale byli tam i tací, kteří prováděli prostě akce, které se do té doby opravdu jako neslušeli. No, to je asi všechno. Mě teda za diváky jenom zajímá, takže vy vnímáte to rozpolcenost na ty dva tábory, že by to mohl být důvod toho, aby tam, že zůstal pan primátor tak dlouho ve funkci? Nebo proč se to tak propojilo? Ta spojitost je prostě historický fakt a nepochybně to byl jeden z těch důsledků tehdy ještě vlivu, dominantního vlivu Jaroslava Šabaty. Funkce primátora Pernici byla Jaroslavovým jako konceptem, který vlastně byl založen na jako pokojném předání moci a pokud se s tou mocí dá domluvit, tak s ní můžeme spolupracovat i za hranici vzniku toho nového režimu. Petr Cibulka byl nejenom chaotik, ale taky radikál, který vlastně zastával zcela odlišné, nekompromisní postoje, které byly ale velmi extrémní, konec konců tam, kam dnes dospěl, tak to je toho důkazem. Každopádně jedním z těch specifik brněnských nepochybně patří rozkol občanského fóra, který vlastně se zažehl krátce po Petrově propuštění z vězení a který vyvrcholil až jako dramatickými veřejnými scénami málem v podobě lynče na jaře roku 1990. Dobře. Teď zrovna vyšel nějaký rozhovor s Milanem Uhdem, který to popisoval. Milan Uhden nebyl člen občanského fóra a já jsem podepsal petici za propuštění Petra Cibulky, no zase to bylo pár lidí, ale považoval jsem to za nějakou povinnost, ale tohle jsme zapomněli, to bylo asi fakt největší specifikum, ten rozpad občanského fóra, já si velmi dobře pamatuju, jak jsme šli s Františkem Derflerem a najednou jsme viděli před tou radnicí různé stébáky, kteří se na to napojili, páč jim to nahrávalo na jaře 90. A Franta říkal, ten mě nedávno ještě vyslýchal, a ty tam vykřikovali hesla proti Jaroslavu Šabatovi. Když mluvíš o té slabší inteligenci, dá se to srovnat dneska s voličskou základnou SPD.
a nebo jak se jmenuje to. No. A to myslím, že byl ten velký problém, taková ta opravdu jako ten pokles té kultury, toho přechodu demokratického, na to mnoho lidí nemělo vůbec žaludek a nemělo zbraň. A nemělo na to vůbec ani náturu. Byli prostě z toho šokovaní. Já vím, že Franta Derfler říkal, takhle asi vypadal nástup fašismu, když viděl ty lidi vykřikovat a vyzývat násilí na Jaroslavu Šabatovi. Tím chci říct, že tohle asi vedlo k jakémusi rozpadu, který ale později jsme viděli na případu rozpadu celého občanského fóra na lidi kolem třeba Václava Klause a na druhé straně kolem Petra Pidharta. Viděli jsme to na příkladu VPN, na rozpad směrem k lidem kolem Mečiara a Fedora Gála, Šimečky a těch disidentů. Čili to Brno zase bylo takovým jako lakmusovým papírkem toho, kam se to pohne. No, bohužel za cenu opravdu celostátního studi, kterou výborně popsal, já musím to vždycky zlehčit, Chantal Poulin Polívková, až oni bydleli na tom dominikánském náměstí, říkala, podívám ráno z okna a tam bitka Šabat Cibula. Tak, máme nějaký další dotaz z publika nebo poznámku? Chvíli strpení, slečna. Můžeme si to podávat, je to taky... Kdyby někdo chtěl po cestě, tak si to vemte. Oh. Dobrý večer, Martin Věchet se jmenuji. A já bych předně chtěl poděkovat a pogratulovat k výbornému dokumentu. A jehož pointa byla naprosto úžasná. A s náčelníkem v závěru to smekám, to se povedlo. A já jsem si dovolil na náměstí dneska říct, že Brno někomu smrdí a někomu, někdo ho má rád. A mě teda voní, velmi mě voní. A teď, když jsem viděl, co se tady dělo 17. listopadu a dny poté, tak jsem docela žasnul. Já jsem se pohyboval v těchto dnech na třech místech, v takovým trojúhelníku Trutnov, Děčín, Praha a nikde jsem teda nepocítil takový až napětí, jako bylo cítit z toho dokumentu. A to, jak jste tam byli v obklíčení u toho estébáka, jak tam pálili ty dokumenty, tak tam se dala hustota teda krájet a ten chlap měl tak nahnáno, že si myslím, že tam to bylo na hraně, kdy to přeskočí a dojde k nějaký bice, mi přišlo. A mluvíte o tom konfliktu Petr Cibulka, Jaroslav Šabata. Vzpomínám, že v Trutnově tam se toho chytli bývalí komunisti z roku 68, který řídili schůzi cinkáním lžičky do kafe, do šálku od kávy. A když jsem tam přivedl kumpány, který honili ještě nedávno estébáci, tak řekli, kam z nás to přivedl? Do takovéhle komunistické buňky tady už v životě o občanském fóru nechceme ani slyšet. A otázka zní, je to tou mentalitou, že to někdo vám to řekl, že to bylo tady víc jako napnutý, víc spontánnější, víc na ty hraně, než někde jinde. Já jsem tohle nikde nepocítil. V tom Trutnově to bylo klidný. Estébáci si vesele pálili dokumenty v pivovaru, v Děčíně něco podobného. Nic se nedělo. A tady jste šli a obklíčili tu budovu a toho fízla a šli jste docela na tu dřeň. Nešli jsme na žádnou... Děkuji, Martine, jestli bys mohl poslat ten mikrofon, prosím. Všechno bylo spálené. Přečetl jsem si to. A estébák měl z toho srandu v podstatě. Já jsem tam byl jako jeden z prvních a on samozřejmě jako měl nahnáno, protože nevěděl, co bude dál, ale v podstatě mu to bylo úplně jedno, protože
všechno podstatné zhořelo, jo, takže to si jako nemyslím, že tam bylo nějaké jako zvláštní napětí. Tak to je Brno Syrové v dokumentu, že? Možná jenom poznámku k tvé otázce vlastně, nebo možná spíš komentáři. Když jsem procházel ty archivy, a teď jsem opravdu několik měsíců byl do nich ponořený, tak jakkoliv jsou neobyčejně jako fragmentární a vlastně nahodilé, tak tu zprávu o té atmosféře vydávají jako docela intenzivní. A čeho si nebylo možno nepovšimnout, je právě ta energie těch masových demonstrací, která nepochybně byla jako všude, ale zdálo se mi, že na brněnském náměstí Svobody existuje nějaká jako intenzivnější, blížší sounáležitost. Možná je to dáno tím, že jsme se tak, ačkoliv tam bylo třeba 100 000 lidí, tak jsme se skoro všichni znali, že jak v tom Brně to už máme jako zařízeno. Takže tam existovaly nějaké jako sociální sítě, které byly jako podpořené i tím, že tam, kde je těch lidí, řekněme, jako odbojných méně, tak mají k sobě blíže, logicky. A v Brně vlastně fungovalo docela pěkně jako společenství, tak trochu jako napříč různými vrstvami a skupinami, takže my už jako studenti, kteří jsme zároveň jako studovali, ku podivu nás na té škole nechali, když nám neustále hrozili s vyhozením, tak jsme zároveň se čile pohybovali v prostředí nezávislé kultury a čile komunikovali s disentem. Prostě tahle prostupnost byla jako, řekl bych, jako výrazným definičním znakem toho sociálního prostředí v Brně. A myslím si, že to nějak odrazilo i vlastně na těch demonstracích, i na fungování a jako mentalitě a organizaci těch demonstrací, včetně toho, no, na které demonstraci někdo prostě zavolá z režie Břeťo tu páčku nahoru, že jo, to je prostě, protože se kluci znali, no tak prostě proto. Takže ta domácká atmosféra, ta blízkost těch lidí, myslím si, že byla něčím, co vlastně vytvářelo velmi zvláštní energii. Ale možná jsem už jako pomatený z těch archivů, tak vlastně nevím. Nejse šíří, prostě to tak je. Ale mě, já Brno je Brno trošku... a v Prahe to tak nemá. Ale oni jsou to vzpomínky starých zbrojnošů, já teď jezdím různě po vesnicích, po škole, tak a trošku jsem z toho takový nesvůj, ale ono to má, ta tvoje otázka směřuje k čemusi obecnějšímu. Co se teď vyrojilo? Jistá část, podporovaná do značné míry těmi bývalým prezidentem, současným a tak dál, a pak samozřejmě v rámci teda těch fake news a těch různých lží, které se objevují na sociálních sítích, tvrdí, že to bylo domluveno, Havel to měl domluveno, tak to, že pálili v prosinci estébáci svoje archivy, je důkaz toho, že nic domluveno nebylo. To se vymklo z rukou přece. Já jsem teď říkal Petrovi Zemanovi, že si velmi dobře, že mám nafocený, jak on tam šel mluvit, to byl městský bor strany, Bílý dům. Já mám fotku, jak syn paní profesorky Rusinové Štěpán, není doktor, Štěpán Rusin s paní Rychlíkovou, která má v kočárku malou Apolenu, postavili ten kočár před ten nákladák, aby neodjel, než se tam ty lidi seběhli a Petr tam vyjednával. To nebylo prostě domluvené. Tohle byly věci, které jim se vymkly z rukou a oni v tu chvíli začali jednat. Jo? A to je taky důležité, prostě uvědomit si, že tohle je jedna z nejnebezpečnějších věcí šířit tady najednou po 30 letech, že tady prostě Havel měl něco domluveného s komunistama, odměnou mu byla nějaká restituce Lucerny, což mu bylo naprosto ukradeno, jak známo tyhle věci. A to považuji za takový jako důkaz toho, že to skutečně domluveno nebylo. A já jsem byl spíš šokovaný z toho, jak ten člověk je v klidu, Tomáš Vandiny, pravdu, jak je vysmátý, protože věděl, že to spálili. A to, že se občas ve schránkách některých našich přátel po listopadu náhle objevily něčí spisy,
To svědčí o tom, že oni už s tím zacházeli a připravovali si půdu pro budoucí vydírání, nástup, pro svoje politické kariéry. Slavný je výlet Mečiara na Slovensku do archivu, kde zlikvidoval v prvé řadě svůj estébácký archiv a ukradl ty ostatní, aby mohl ty kolegy vydírat. Jo? Čili to je to, prostě co svědčí jaksi o tom, že to v žádném případě nebyla domluvená hra CIA a já nevím koho všeho, že? Já bych to ještě jenom... To, co říkal Břeťa, podpořil opět historickým faktem. Pokud šlo o to pálení těch archivů, tak jak jsem mimo jiné si potvrdil právě konzultacemi se zde zmíněným Petrem Zemanem, Petře, zdravím tě, tak bezpečnostním expertem a spolutvůrcem těch nových bezpečnostních služeb po listopadu 89 a signatářem Charty 77, tak Petr mi vysvětlil, že Státní bezpečnost velmi cíleně zničila jeden klíčový segment těch archivů a to byla agenda takzvaného vnitřního nepřítele. Oni přesně věděli, co dělají. K vám se dostal mikrofon. Dostal se ke mně mikrofon a dostává se mi i nyní jaksi slyšení. Podtrhuji, že to, co... Už je mě slyšet? Výborně. Jo. Co říkal Břeťa o nesmyslnosti takzvaných teorií spiknutí, konspirace, domluvy a tak dál, to je naprosto jasné. Já se chci vyjádřit spíš k tomu brněnskému specifiku, kterým je ten známý rozpor mezi vůdcem Šabatou a Petrem Cibulkou, který je propuštěn z kriminálu, jako pretenduje na trůn a vzniká tam jakýsi spor. Tento obraz považuji za mylný z toho důvodu, že to nebyl zápas dvou kompetentních, stejnocenných a stejně disponovaných hráčů. Chci říci, že jestliže Jaroslav Šabata setrvával na tom stanovisku, že by ten primátor Pernica, který byl mimochodem na tom magistrátu, říkalo se tehdy magistrát, nebo se říkalo Národní výbor města Brna, jako nebyl dlouhým hráčem a byl to spíš takový jako novější, až bych řekl přestavový duch, tak Jaroslav Šabata chtěl, aby tam setrval do voleb. Přiznám se, že trošku nás, jeho spolupracovníky blízké, přesvědčil o něčem, o čem jsme tak úplně přesvědčeni nebyli a viděli jsme, že je to poněkud kontraproduktivní, protože ono v těchto situacích je nutno brát i ohled na to, že lid žádá hlavy. Jo? Jaroslav Šabata tímto graduálním přístupem, říkám nás spolupracovníky, jak jsem byl jeho blízkým spolupracovníkem, přesvědčil, že to tak býti nemá. Petr Cibulka, promiňte, ale jako není a nebyl seriózní partner, on porušoval slovo od jednoho jednání k druhému a byl, řekněme, nevyrovnanou některými, řekněme, hubatějšími jazyky, nazýván až psychopatickou osobností, který svou neslušností a vyvoláváním těch davových nenávistí účinně hrál tady na tento střet. Takže to nebyla velmi jako jednoduchá hra, to bylo neštěstí, že se setkali prostě tyto dvě figury na tomto poli a nebylo to vůbec pochopeno koordinačním centrem Občanského fora v Praze. Tehdy přijelo několik lidí uklidnit prostě. Já tady nechci hrát zase na tu strunu, že my v Brně jsme nebyli nikdy Prahou pochopeni. Ale v tomto případě to teda jako naprosto sedí. Přijela Hana Marvanová,
Přijela na shromáždění, ve kterém oba měli vysvětlovat své postoje. Naprosto nepochopila ty způsoby, které vedou jednotlivé tábory, protože Petr Cibulka tak v takovémto sále vystupoval radikálně, ale slušně. Zatímco na té ulici zcela podraznicky, jo, fašisticky. Hana Marvanová tu noc počala s Petrem Cibulkou své dítě. Odtud, promiňte, já vím, že Břeťa se zarazil, že tady vytahuju takovouto věc, ale... Břeťa svítil u toho. Ne, ono... Víte, mě to tady tento ping-pong znovu po 30 letech rozčilil. Já bych měl řadu dalších poznámek k tomu, co jste kdo řekli. Ano, byl to asi Šabatův, řekněme, možná taktický, možná dokonce strategický omyl. Jo? Ale prostě toto považovat za specifikum, jo, bych brněnské, bych považoval za křivdu na našem městě. Děkuji vám. Dobře, přemýšlela jsem, jak to okomentovat. Tak, vy se hlásíte, pán vzadu má mikrofon, možná ho nezapínejme, když tak zavoláme Břeťu, ale zkuste promluvit, jestli funguje. No, funguje. Jo. Já jenom, dobrý. On to řekl v podstatě, Petr Zeman, skoro všechno pro mě je, já musím říct, že to nesedí, prostě, že to byl ideový spor. Primárně ten spor Cibulka Šabata vyklíčil z jiných příčin a teprve později byl Petrem Cibulkou docela obratně přistrojen jako ideový spor a Šabata prostě tak to bylo. A jestli otázka, jestli Pernica zůstal až do března primátorem či nikoliv, je asi složitější, tam si k tomu netroufnu cokoliv říct. Jestli to možná kvůli tomu sporu právě nebylo tak dlouho, to chce nějaké svědomitější zkoumání, ale pro mě nepřijatelné to šmahem vzít, jako že to byl primárně ideový spor. Dobře. Já myslím, že to nikdo z nás neřekl, ale díky, Honzo. Já jsem se ptala na tu návaznost. Děkuji za příspěvek. Ptala jsem se na ní, protože to tak vyznívalo, tak jsem se na ní zeptal. Pro boha, Cibulka Šabata už dost. Dobrá. Cibulka ještě... byl psychopat, je psychopat, tím to skončíme. Děkuji. Ještě máme dotaz tady, pán v červené košili. Chtěl zeptat, Boleslav jménome, nikoliv Bárta teda, příjmení. Já jsem prožil listopad na vojně v Plzni, takže jsme byli v kasárnách, tam to zavřeli. Já vůbec nevím, co se v Brně děje. Jste všichni revolucionáři, někdo byl z podstaty více radikální, někdo méně radikální. Teď po 30 letech dokážete aspoň trošičku se vžít do toho, co ten Cibulka trošičku možná, nebo já ho nebudu jmenovat, ale prostě nějaké radikální křídlo, ať už je to v Brně, v Praze, kdekoliv. S odstupem času, když vidíte, co je dneska, že těch estébáků ve vládních funkcích a všude je tolik, že se s něma nezatočilo, že jste byli příliš sametoví, jestli dokážete zpětně nějak zhodnotit tu situaci, kde bylo to právo větší. Právo trošku potrestat, nebo právo je nechat prostě žít a jak si je prostě nechat v těch funkcích, aby se obratem do nich dostali zpátky? Děkuju. Tak, kdo chce začít? Já jsem řekl panu Cibulkovi, že se nebudu vyjadřovat z hlediska roku 90. Já jenom uvedu, že teď trošku budu mluvit jako soudce, a jako soudce Nejvyššího správního soudu jsem opakovaně řešil volební stížnosti pana Cibulky a skončili v podstatě na tom, že celý náš volební senát na základě údajného měření nějakou tou virgulí nebo něčím takovým
Tak o mě řekl, že má prokazatelně zjištěné a když bude nejasné, tak dokazování lze provést u úřadu pro nějakou tu psychotropní energii, který údajně existuje. A Šimiček je agent Mossadu, Baxa je agent KGB, Prucha, tak bych pokračoval, jo? Čili na této úrovni jsem se s ním setkal, co by soudce, který rozhodoval tyto případy, a to jsou případy, kdy nakonec jsme v podstatě už ani tu podjatost nedávali k posuzování, takže já si myslím, že, abych to řekl kulantně, že skutečně spíš to je osobnostní problém. Výborně. Myslím si, že obratem se nedostali esteváci do funkcí. Prezidentem byl zvolen Václav Havel, obratem v čele vlády esteváci nestáli. Ale co, víte co, já jsem teď byl na Slovensku s Fedorem Gálem. Já myslím, že trošku se pletou různé věci. Zaprvé Havlovi se cosi vyčítá, když si pustíte jeho projev 3 dny po zvolení prezidentem, tak tam slyšíte úplně jasně a nekompromisně řečeno. Ti lidé, kteří páchali násilí na svých spoluobčanech, musí stanout před nezávislými soudy. To je první věc. Druhá věc je ta, mimo jiné teda ten Pernice, jak jsem zjistil o jeho hlas, teda prošlo to, že do nás tady ti strejci z lidových milicí nestřílili ostrýma. Tyhle ti Škromachové, kteří pak už jezdili na Prahu v těch milicionářských uniformách, to uvádím jenom pro příklad. A v knize Michala Kocába je dost významná kapitola věnovaná tomuhle příběhu. Jsou tam doklady, jsou tam fakta, jak to chtěli udělat prostě náměstí nebeského klidu. Významný sponzor prezidenta Zemana, Zbytek, prosazoval, aby tanky rozválcovali ty studenty. My můžeme třeba Havlovi děkovat za to, že to prošlo bez krve, protože takřka za pár dnů v Rumunsku tekly potoky krve. To, že neproběhla ta dekomunizace, na což prostě taky musíme mluvit, jak to bylo. Teď jsem byl ve Zlíně na takové debatě, kde byl Kiska, Žantovský, Jarda Spurný, můj kamarád, a teda mluvil jsem tam já, tam jasně bylo řečeno, ale kdo to měl soudit, když tam byla spousta lidí obžalovaných, ale ty soudci byli komunisti. Ta baba, co neodsoudila Grebeníčka, jak psal Ludvík Vaculík, babo, suď, až umřela, nic se mu nestalo. Ta komunistka, rozumíte, oni měli soudit sami sebe. Víte, jak to probíhalo v Německu? Bývalé NSR po sjednocení dodali ty soudce do NDR a tam prostě ty soudy proběhly. Kdo to měl tady soudit? Pardon. Já vím, že prostě to bylo tady 1 750 000 komunistů, kteří měli svoje rodiny, a teď se můžeme bavit. Zakázat komunistickou stranu, já bych byl pro, ale současně vždycky říkám, komunismus je mentalita, ne členství ve straně. Proto tady máte ty mentální komunisty v různých hnutích, které se vůbec nemenují komunistický a dělají tady věci, o kterých se komunistům ani nezdálo, třeba, že někdy zvládnou mnohdy a tak dál. Čili ono je to prostě složitý. Já vím, kam míříte, ale vyčítat tomu, že tady obratem náhle byli estébáci ve funkcích, to bych prosím se bránil. Vy jste řekl slovo obratem, tak já se zabývám... Jo, tak to není obrat, to je 30 let. Jsme tam, kde... Dneska mluvil výborně Rychetský v Partii a říkal, ano, musíme si ale říct jako naprosto natvrdo, že ty tradiční strany selhaly, ty tradiční strany neslyšely ty věci, chovaly se drze. Výrazem ty největší drzosti je největší potupa demokracie opoziční smlouva. Volal vám domů Klaus jako mě, že máme bojovat proti sociální demokracii? Já jsem zvedl telefon, dám se za tady Klaus a prostě půl minutový jeho message, že máme bojovat, a pak v zápěti udělal opoziční smlouvu, rozdělili si od tajných služeb všechno až po prostě veřejnoprávní média, ještě že v Brně začala teda to je specifikum spoura proti tomu ovládnutí médií. Čili já vím, že to je debata, že jsme tady byli do rána. Já s váma souhlasím.
ale to je taky důsledek toho, co se tady stalo, jak lidi volí a jakým způsobem do lidí prostě se solí ty informace, je to taky důsledek selhání těch elit, politických elit. Já jsem byl včera v Bratislavě, slyšel jsem proslov prezidentky Čaputové, byl jsem pohnut, byl jsem pyšný na Slováky, záviděl jsem jim. Tam padly úplně klíčové analýzy toho, v jakém stavu je slovenská společnost. Co dělá dneska náš prezident? Je v tichu doma? Ani k 21. srpnu 68 se vloni nevyjádřil. Čili my se bavíme na půdě, kde si možná rozumíme, posloucháme teda historky na starých zbrojnošů, ale myslím si, že já teď prostě hodně jezdím na vesnice, mluvím s lidma a tak dále. Snažím se prolomit ten svět, ve kterým se pohybuju, abych prostě lidem říkal, že ta změna je v nich. A to byl smysl toho listopadu. Takže promiňte, jestli jsem vám neodpověděl, ale vím, kam jste mířil a moje odpověď není jiná, než každý si má vybrat něco, kam dosáhne jeho ruka, říkal Vaculík. Kam dosáhne jeho ruka. Já mám svoje témata životní, to je furt dokola, svobodná média, ekologie. Dál jsem se v životě nepohnul a zdál se mi to až tak moc. Já jestli bych mohl se zeptat, on už částečně odpověděl pan Rychlík. Zaprvé bych strašně poděkoval panu profesoru Voráčovi za ten dokument, protože na Pipi Grill jsem třeba už úplně zapomněl, že byl. A není zde paralela, to bych se chtěl právě zeptat. Viděli jsme to nebo slyšeli u několika těch účastníků či účastnic. Bavíme se o brněnském specifiku, ale ve Vyškově, ve Znojmě, nula. Já jsem si to zažil sám, před 25.11. jsme ve Staré Škodovce z lékařské fakulty jeli v pěti a rozdávali tam letáky na Znojemsku. Tam nám opravdu málem doslova do písmene dali do držky a to bylo 25.11. Změnila se ta situace mimo ta velká města tady tímhletím způsobem. Prostě do jaké míry my opravdu víme, že mimo velká města není vykořeněno, co jsme za těch 30 let změnili tady v této, a já nejsem sociolog, zaplať pánbu, ani politolog, ale já mám prostě pocit, že tam pořád je obrovská bariéra mezi tím, co se děje v určité části společnosti, která je nakoncentrovaná v těch větších aglomeracích a na těch menších městech či vesnicích. Jenom taková drobná poznámka. Řetězové maily. Jako, fakt jsem nikdy netušil, jak strašlivý to je. Jaká je to fakt zbraň hromadného ničení seniorů zejména. Ale ve chvíli, kdy jsem třeba zjistil, že úplně ty nejabsurdnější dezinformační, difamační maily rozesílá člověk, který se zaštiťuje, myslím, že 4 akademickými tituly. A rozesílá je notabene ze svého univerzitního mailu, čímž vlastně ještě dodává těm informacím jakousi věrohodnost. Není to dlouho, psal jsem před 2 dny rektorovi dopis i se jménem tohoto idiota a jsem zvědav, co mi odpoví. No. Nevím, jestli tu třeba... Pan rektor, mimochodem. Nevím, jestli tu pan rektor je někde. Mluvíte s panem rektorem. Jo, no ví, pan rektor teď mluví. No. Už se to řeší, no, skvělé. Ale to je prostě neuvěřitelná věc, jak je to vůbec možný. Jako šílený. Já, když jsem viděl jenom ty seznamy těch adres mailových, na který se to rozesílá řetězově, to je strašlivý. To je strašlivý. Děkuji.
Tak strašlivý je taky, kolik takový jeden člověk, který má pocit, že bojuje za něco, těch mailů ještě rozešle dál, je to teda plošný, že jeden zvládne 30 mailů denně poslat všem, no, je to náročné. Takže ještě máme dotaz z publika, prosím, a vy jste se hlásil už dříve, tak třeba se to k vám tentokrát dostane. Tak, teď už to vypadá nadějně. Dobrý den, taky bych rád poděkoval za výborný dokument. Já bych se chtěl zeptat, jak tam bylo vidět nebo ukázaný ten chleba s těmi dráty, jestli je něco známo o pozadí nebo případně podobných incidentech nebo nějakých, dejme tomu, spontánních hnutí odporu proti těm protestům ze strany, dejme tomu, pro režimně naraděných civilistů. Děkuji. Já se omlouvám, se pochopil jenom první část otázky, můžete mě tu druhou... Já chápu chleba, ale co jste z toho vyvodil? Jestli se objevovaly nějaké jakoby, akce proti těm protestům ze strany prostě běžných lidí, kteří ten režim podporovali, nějaké jakoby spontánní prostě tady šli někde protiprotestovat, tady se snažili nějak uškodit té revoluci a takhle. Máte na mysli to, jestli ty dráty nebyla sabotáž? Obávám se, že nikoliv, že to byl pouhý šlendrián, naprosto běžný pro tehdejší poměry. Aha, to nebylo, jsem taky nepochopila. To nebylo inscenované. Zdá, že dostali jako pomlásku. No, jakože Babiš už pekl chleba tehdy? Že lidé nepracují, Babiš, protože Babiš stávku... tenkrát sbíral tenisové míčky a vydělával miliardy, jo, pozor. Jsou prosím ještě nějaké otázky v publiku? Tam ještě vidím na pravé, na naší pravé možná straně. Rychle jít doběhnu. Roman, jo. Jo, děkuji. Já jsem jenom chtěl vlastně reagovat na to trošku, protože byly takové akce proti, protože tady ten, mně se ten dokument taky líbil, ale lituju teda, že se nenašly materiály zaprvé teda z úplných začátků, když byly ještě neozvučené ty první demonstrace. A taky, že tam nebylo, tam byla jediná zmínka o tom, že se jezdilo vlastně v těch dvou až třech lidech, někdy teda víc, se jezdilo a chodilo do těch škol, do těch závodů, protože tam občas člověk zažil právě ten odpor, protože já mám pocit, že dokonce jsme byli s Břeťou v Zetoru, nebo v ZKL tehdy, a tam opravdu seděl takový borec v té uniformě lidových milicí, měl takhle ten samopal, tady měl takhle pistoli a tak se jako díval na my jsme žádali o vstup a on se tak díval a pořád si tak jako z těch filmů šahal na tu pistoli, takže tam jsme se nedostali. A takhle to bylo, jako několikrát se stalo, že jsme narazili prostě na takový odpor, někdy byl lehčí, ale tady tohle já jsem si teda zapamatoval, protože jsem si říkal, lidové milice bude potřeba. Pro mě, já musím říct upřímně, že do Zetoru jsem pronik pak. Ale díky tomu, že tam mluvil ten dělník ze Zetoru, slyšeli jste ten hlas, představil se. On přišel za mnou a řekl, já mám rakovinu a chci se dožít toho, že ten kurevský režim padne. A já jsem si vás vybral, vy vypadáte nejspustleji, vy vypadáte jak dělník, což je daný tím, že já jsem se živil taky, jako škrabal jsem hovna na kachní farmě a tak. A já jsem asi druhý den ztratil trikoloru, kterou jsem získal na zakládání občanského fóra 19. listopadu v Černohorním klubu v Praze, kde byli pouze tři Brňané, Miloš Černoušek, Míňa, Chmelařová a já, a Petr Sozlí byl podepsaný symbolicky po souhlasu s Václavem Havelem, po telefonickém souhlasu. Takže já jsem to ztratil. A on si mě vybral, ale to je vidět i na fotkách z toho listopadu, jak já jsem takový ošuntělý, prostě zarostlý, neoholený, a on tak pak, Romane, po té naší neúspěšné akci mě tam provedl v čase svačiny. Víš? Zadem. A řekl, že jsou tam zaměstnaný kolem toho. Takže já jsem tam pak pronik a byl jsem dojatý, když ten Zetor šel
na to náměstí, tak to už jsem si říkal, to už prostě neporazí, už taky stojí proti ním ti dělníci, když je pravda, že několik vět mě podepsala řada dělníků, kteří byli komunisti. A to už bylo zvláštní, pač v lednu 89 podepsalo petici za propuštění Havla 900 lidí a několik vět 40 tisíc za půl roku, čili už se ten režim hnusil i komunistům a dělníkům. Tak, stíháme ještě jednu? Ještě jednu? Tak. Otázku nebo vzpomínku? Já bych se chtěl zeptat, byl jsem na té, během té pětiminutové pauzy na té výstavě a všiml jsem si tam velkého množství v podstatě kontrarevolučních plakátů toho typu dělníku, kolik vyděláváš, tolik si zarostlý umělec vydělá za jeden den. A chtěl jsem se zeptat, jestli se ví, kdo to organizoval, jestli městský výbor strany nebo nějací konkrétní lidé? Já teda si myslím, že se to neví, ale každopádně se ví, že to je projev, nebo byl projev takzvané plakátové války, která proběhla, pakliže si pamatuju dobře, buď z úterý na středu, nebo ze středy na čtvrtek v tom prvním týdnu, protože ten první týden byl prakticky vzato válkou o informace. A jeho cílem, cílem té války vlastně bylo získat na svoji stranu většinovou společnost na podporu generální stávky. Proto se vlastně dělali mimo jiné i ty takzvané spanilé jízdy do těch továren nebo na venkov, proto produkovalo tiskové centrum obrovské spousty různých tiskovin, plakátů, prohlášení a podobně, které se rozvážely různě po městě a samozřejmě i v jeho okolí. Takže součástí té plakátovací války byl vlastně i ten kontrarevoluční podnik, kdy během noci někdo, neví se kdo, nebo třeba na to tady přijdeme, neví se kdo, strhával naše plakáty a vylepoval jejich plakáty. A paní profesorka Rusínová k tomu má jako hezký dodatek. Víš, který? No. Že zněli podobně jako ty naše, akorát... Nebo... Vím, že se ty plakáty kontrarevoluční tiskly v Heršpicích v tiskárně Rudého práva a... My jsme byli večer na stávkovém výboru dotázáni, jestli pustíme naše studentky z koleji na Tvrdého a tam, kde bydleli, ty plakáty strhávat. A že teda už se stalo, že milice a já nevím, ti, co vylepovali ty plakáty proti stávce a proti té generální stávce a proti studentské stávce, tak ti, že prostě se k těm studentům nechovají příliš šetrně a že byli studenti napadeni a biti. No, my jsme se rozhodovali, jestli tedy ty naše studentky vyzveme, aby šly strhávat plakáty a tím je vystavíme tady takovému zacházení a ten medic, který tehdy za námi přišel, tak nás tak, jak si ty debaty utěl a říkal, oni už jsou stejně, ale venku, víte, to už nemusíte uvažovat, jestli jim to budete jaksi doporučovat nebo ne. A ty plakáty, musím říct, studenti velice vtipně měnili, protože nenamáhali se vždycky jenom s tím strháváním a odlepováním, no nenamáhali, oni samozřejmě byli taky honěni časem, a tím, že třeba jim někdo v tom zabrání. Tak to jenom kolikrát tak jenom vtipně dopsali, to znamená, že se tam podepsali jako vaše KSČ pod to prohlášení, nebo vaši estebáci a tak. Takže reagovali velice vtipně a velice, velice jaksi pohotově a já musím říct, že to byla jeden taky z momentů, kdy jsem byla na studenty jednak pyšná, no neměla jsem jaksi se pyšnit, já jsem se neměla pyšnit, ale ti studenti si získali můj nekonečný obdiv. Prostě oni chtěli, oni uměli, oni byli inteligentní
a věděli rázem, co se má dělat, a věděli to, dělali to a uměli to. Jenom bych si dovolil takovou variaci na tu plakátovací a informační válku. Ono to bylo pro nás taky trošku dobrodružství, byli jsme mladí, tak mi snad tu historku odpustíte. V jednu chvíli, když přišly nějaké fámy, že se chystá nějaký jaksi útok, jaksi milicí nebo koho na ty stávkové výbory, tak asi dva nebo tři kluci od nás vyšli z toho stávkového výboru z klubu na Pavlači na pedagogické fakultě a začali měnit směr a dávali jako špatné šipky, kam kudy se k tomu stávkovému výboru jde. A prostě to, co dneska už známe z filmu, že jo, tehdy ne. A zjistili po chvíli, že pozoruje nějaký stařík a že se na ně se zalíbením dívá, a tak si říkali, tohle přece v tomhle věku to nemůže být estébák, jako to aspoň ne v činné službě. A když teda procházeli po chvíli kolem něho, tak on zamžoural spod brýlí a pravil, výborně to děláte, chlapci, takhle jsme to v 45. dělali taky. Nepochopil jsem ten 45. Možná 68. Tak my už uzavřeme tady tu debatu, když tak můžete potom debatovat v předsálí. Stejně jako včera, i dneska nám z toho vyšlo poučení, že každý jednotlivec by se měl snažit sám působit na sám nejlépe, jak dokáže, protože to tady zmínil tou rukou, kam dosáhne rukou, působit na své okolí, takže to je, myslím, message, která vyšla z obou dvou večerů. Uvidíme, co zítřek. Marek Eben. Co říct, jak to teprve uvidíme, nevím. Dobrá, já jsem se, jestli nechceš pozvat na zítřek. Aha. Děkuji, já už jsem na zítřek pozval na počátku tohoto večera, ale samozřejmě vás zvu i na jeho konci, na zítřejší program, který začíná v 5 hodin a jehož tématem bude vývoj od listopadu k dnešku. Budeme tu mít velmi vzácné hosty, jako je veřejná ochránkyně práv Anička Šabatová, senátorka, ústavní soudkyně v obou funkcích, tedy bývalá Eliška Wagnerová, nebo Karel Schwarzenberg, nebo dnes už jmenovaný Petr Zeman. Takže jste zváni. A protože do zítřka je ještě času poměrně hodně, tak dostanete ještě jedno pozvání, Adélo. My bychom vás rádi pozvali ještě na skleničku zde v předsálí, kde můžete všechno probrat, prodebatovat. A teďka už moc krát děkujeme všem účastníkům naší besedy, i vám, divákům a besedujícím. Já bych chtěl ještě strašně moc poděkovat Janu Sládkovi, který je takový stávkový duch Lana Estakáda. Kdo četl Karla Máje, tak ví, na kterého vždycky zapomínáme. Já fakt vůbec nevím proč, ale prostě Honza Sládek, který sedí tady zase někde bokem, tak to je prostě takový stávkový duch Lana Estakáda. No. Tak ještě jednou děkujeme, Honzo. Já jenom doplním, že na Honzu nezapomínáme, ale Honza prostě nechce vystupovat. Takže bohužel jsme odkázáni na jeho vůli. To je jedno, je to prostě duchla na estakáde. Takže děkujeme moc krát a díky debatujícím.